Na to kontrast zapisem krásně, rád chodíš poštou. Tak se na to budu přijít. Rád chodím na poštu, nejsem tam jen do poštu, jsem tam důležitý člen fronty, která vrčí ve vždy. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám, tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. Zatřeba šroubaní v letech, páda zítko kumové, a občas tiskne tiskárnou do první války světové. A každému, kdo smílá, že zas na poště prosradne, nabídne hostírací, ať uklidní se hazardem. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která drčí ve hři. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám, tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. A proč je vždy jen jedna z pěti přepážek otevřena? Je záhada, co navždy zůstat má, tajemstvím zastřená. Má nejoblíbenější služba je balíček do ruky. Znamená to totiž, že zas budu moct jít na poštu, jestli ho vůbec doručeju, to už je bez záruky. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do poštu, jsem tam důležitý člen fronty, která drčí ven vždy. Když tam stepuju, tenhle song si notuju, a pak nevka trumín, chuť do mozku si vrazit klín. Solnou kumla.